Pane Čelanský, prohra z vašeho pohledu na horkém havířovském ledě, co o ní rozhodlo? No, musím říct, že z našeho pohledu určitě individuální chyby, protože první třetina od nás nebyla špatně sehraná, ať jsme ji prohráli ne laciným gólem, ale prostě gólem, který platil. Ale my se vrátíme do zápasu hned v první minutě druhé třetiny, kdy proměníme přesilovku, ale v zápětí, já nevím, do 3-4 minut prostě inkasujeme a trošičku se nám ta hra bortí po inkasovaném gólu, což samozřejmě není dobře, musíme na tom zapracovat, ale asi druhá třetina o tom rozhodla, protože tam domácí odskočili na tříbrankový náskok a v podstatě ne, že by se třetí třetina dohrávala, ale kontrolovali tu hru a my jsme se do toho tlačili a oni hráli dobře střední pásmo. Je tam u vás něco, za co lze vaše hráče pochválit, co třeba lze vyzvihnout pozitivně na tom výkonu? No, tak teď jste mě zaskočil. No. Samozřejmě po prohře 2-5 se těžko hledat nějaký pozitivní slova, ale já si myslím, že jsme nesložili zbraně, že jsme prostě se tlačili do domácích, který byli hnaný publikem a ono, víte, jak to je, za stavu 4-1, potom vám narostou křídla a hrajete s lehkostí, naopak ten soupeř odskočí mu kotouč, který normálně mu neodskočí a tak dále, takže asi to, že jsme nesložili zbraně a šli jsme do toho až do 60. minuty, bohužel to nevyšlo. Poslední otázka bude mířit na, řekněme, zhodnocení zatím toho vašeho prvoligového účinkování. Před tímto zápasem v tabulce 9. místo není nic moc. V kombinaci ale, že jste všechno odehráli na hřištích soupeřů, kde máte zhruba průměr 1,5 získaného bodu na zápas, což by v loňské tabulce těch zápasů na hřištích soupeřů bylo na 5. místo. Jaké bude to vaše hodnocení? Tak samozřejmě to má dvě strany, ta mince nebo ta otázka, co jsem mi položil. My jsme šli do té sezóny s tím, že sehrajeme 22 utkání na hřištích soupeře, jsme na 17. zápasu a tu statistiku se tady zmiňoval. Samozřejmě víme, kde jsme sbory postráceli, ale musím uznat, ta soutěž je hodně kvalitní a je letos vyrovnaná, což se taky zmiňoval. A já věřím to, že jsme neřekli poslední slovo a že v úvozovkách ty zajíci se budou sčítat až po honu. Samozřejmě chtěli jsme víc bodů, ale naravno říkáme, jsme si vědomí toho, jsme rádi za ty body a jsme si vědomí toho, že prostě jsme ani takových bodů nemuseli mít.